Jedním z důležitých státních symbolů je naše vlajka. My těch státních symbolů máme více, třeba hodně známý je státní znak, je to štít, vypadá jako erb a je na každé škole. Když se ale zpátky vrátím k naší vlajce, tak já mám jednu v kapse. To já tak úplně normálně po kapsách nosím státní vlajku. Tak, a jak jste správně usoudili, tak státní vlajka má červenou barvu dole. Můžeme si ji představit jako střechy domů a tu bílou si můžeme představit jako bílé krásné nebe. A ta modrá může být třeba voda a my nejčastěji tu modrou připomínáme našemu Československu, kdy ta modrá barva je právě od Slováků, kteří s náma byli po první světové válce spojeni. Když se ještě podíváme na tu vlajku, tak si všimněte, že ten modrý klín, to je ten trojúhelník, je přesně uprostřed. Jo? Když já tu vlajku složím na půl, tak z jedné strany ten modrý klín nejde vidět a z druhé strany je až do konce. Takže je to tak, že ten modrý klín je skutečně do poloviny. Když vlajku věšíme na stožár, tak ji věšíme tak, aby jsme měli červenou na levé straně, pokud bychom se tou vlajkou chtěli přikrýt. Na levé straně máme srdce, to je ta nejdůležitější červená barva. Barva krve. A my k té vlajce státní musíme zachovávat speciální úctu. Pokud se vlajka věší na stožár, tak stojíme v pozoru, nebavíme se, většinou se zpívá česká hymna a ty slova kde domov můj už se možná učíte ve škole nebo ve školce, anebo jste to s rodičema někde slyšeli. My na tu vlajku nesmíme vůbec kreslit. Pokud na české vlajce uvidíte nějaký nápis města a někdo s tím fandí, třeba fotbalisté nebo hokejisté, jsou to trumpetové. Nikde jinde, v žádné jiné zemi, neuvidíte, že by někdo si dovolil malovat na státní symbol, jako je vlajka. Vlajka to je náš znak, ke kterému dáváme tu nejvyšší úctu. Kdyby se ta vlajka dotkla země, tak už se nesmí používat. Určitě jste si všimli, jak se vlajka nosí. Nosí se naležato, vždycky modrým napřed a odnáší se. Každý cip vlajky drží jeden člověk a vlajková četa tu vlajku nese ke stožáru, kde se potom zvedá anebo ze stožáru sundává. To, proč každý nosí jeden ten cíp, má důležitý důvod. Ta vlajka se nesmí dotknout země. Pokud by se dotkla země, už se opravdu nesmí použít. Je špinavá, tady nejde o to, že by se nedala vyprat, ale je pošpiněná. Je to taková myšlenková špína. My totiž v té vlajce opravdu zachováme takovou úctu, že když ta vlajka se pošpiní o zem, tak se použije speciální obřad, kdy ta vlajka ve slavnostním ohni celá zhoří a už ji nikdo nemůže zneuctit. Teda to jsem toho zase řekl. Možná to s tou vlajkou vám přijde teďka složité, tak si pamatujte, že státní vlajka má pouze tři barvy,